Zastávka Sídliště Prosek je asi nejprostřednější zastávkou v okolí. Nachází se právě mezi zastávkami Stříškov a Prosek na ulici Vysočanská. A na východní straně se dotýká parku Přátelství a na západní straně panelákové zástavby. Zastávka na jih na Prosek je velká a obsahuje i trafiku. Protější zastávka je součástí parku, takže nově rekonstruovaná, rozlehlá a hezká. Po zastávce a přechodu se pohybuje skutečně hodně lidí, ale zase tak využívaná není právě díky stanicím metra v pěším dosahu. Takže asi nejúžitečnější využití je metrobusy 136, 177 a 183 na Vysočanskou a dál na jih. Ostatní části sídliště pak zařizují další zastávky jako Českolipská nebo Sídliště Prosek. Místo zastávky, aspoň té severní, je krásné, zastávka je slušně vybavená a relativně užitečná, takže vychází 72%.